Dobrý. To si děláš sám do lidí. Jak zrudnul. Děti, to se nedá. Hoši, jděte do hát. To si děláš na kukám. Čau, já jsem jmenuji Fizi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, dneska tady mám vaše oblíbený video, což je další díl šíleného kola štěstí. Minulý díl se vám fakt strašně moc líbil, byl dokonce i starým, takže pokud byste ho neviděli, rozhodně mrkněte nahoře do karty. A dneska jsme se rozhodli udělat dost šílenější úkoly. Můžete se podívat, trochu mi s nima pomáhali kluci, takže se můžete podívat, že jsou tady i úkoly, s kterýma úplně nesouhlasím. Například smazat YouTube kanál. Co to zase je tohleto? To doufám, že mi fakt nepadne, jo, jinak nevím, co budu dělat. Pak tady máme další úkol. Což je například obarvit vlasy, jellybeany, vejce o hlavu, pusu na pusu, vypít chili nápoj a rozbít PlayStation 4, což taky nebyl můj nápad a doufám, že mi to nepadne. Tak jo, já už to asi nebudu komentovat a pojďme na to! Pokud jste tady na tom kanále nový, tak rozhodně nebojte a klikněte na tlačítko odběru, je to takovýto červený tlačítko, a vedle na tlačítko zvonečku, ať vám neunikne žádný další video. Čau! A pokud náhodou ještě nevíte, co si třeba psát k Vánocům, tak domčo? Tak si kupte Fizio merch! Přesně tak! Kde ho najdou? Odkaz máte v popisku videa. Přesně tak, takže rozhodně nebojte a objednávejte! Lidi, jako první z nás točí Víťa, jinak pokud by vás zajímalo, tak Víťo, kolik bude mít každý kol? Asi dvě. No, asi bych to taky tak udělal, takže každý asi dvě kola. Zatočíme a uvidíme, co nám padne. Docela se bojím. Co ty, Víťo? Já celkem taky, no. No, tak pojď na to, můžeš zatočit. Jdu na to. A pořádně. Coca-Cola plus Mentos. Hele, tohle to znamená, že ti nalijeme skleničku Coca-Coly, no. Do pusy si nasypeš mentosky a zapiješ to. Tak jo. Jdeš do toho? To? Pojďme na to. Tak já jdu načnout kolu a jdu ti nalejt. Paráda, hoši. To jsem zvědavý na tebe, Víťo. Pořádně můj nalej, vůbec se toho neboj. Si vemu ty mentosky. No, pojď a celý balení, hele. Celý balení. No jasně, je celý balení do pusy. To ne, pojď. To tak čtyři. Ne, opravdu, celý balení, prosím tě, hele, tady. To si mi nevejde ani nebudeme šetřit. My nešetříme, celý balení do pusy, Víťo. A mám si to nechat v puse, nebo? Nech si to v puse, no. Dělej, pí. Dobrý. To si děláš srandu, Víťo. Pí? To je až taková reakce? A dávej si furt ty mentosky. Jo, to vypadá, jak když vracíš tohleto. Dávej si furt ty mentosky. Celý balení se řeklo, Víťo. Lidi, to se vám úplně natlakuje pusa a jak to nemůžu spolknout, tak jsem to prostě musel vyprsknout. Hele, úplně chápeme, ale každopádně už to asi stačí, takže pojďme na další úkol. Tak lidi, teď jsem na řadě, já jdu si dostat něco superovýho. Tak pojď, to jsem zvědavej. Pusu na pusu. Hele, tak teďka bych to udělal tak, že ta pravá strana bude Víťa a ta levá já. Takže pojď roztoč, uvidíme, jaká strana padne. Takže ty budeš tady a Víťa tam. Jo. Tak dobrý. Já nechci. Ne. Tak pojď, Víťo. Já nechci. Ale pusu na pusu. Pojď. Tak jdem. Kámo, to si děláš srandu. Tak tohle je moc. Víte, jak se cítíš? Fuj. Musel jsem to splnit, ne? To je pravda, super. Zasloužíš si palec nahoru za tohleto. Tak lidi, momentálně jsem na zadě já a dost se bojím, protože polovinu nebo většinu těch úkolů vůbec nechci, takže jsem dozvědavý, co padne. Pojďme to zatočit. Vypít chili nápoj, to si děláte srandu, takže pojďme vytáhnout chili a jdu se napít, upřímně vůbec nechci. Tak jo lidi, a teďka se pomstím Fizimu za to chili v kole. Kámo, to si děláš srandu, ne? To tam musí jako nakapat, no. Ježiš, můžu si to zalejt kolou, doufám. Jo. Aspoň maloučko, ne, už přestaň, už konec. Ještě to je trošku. To mi bude pálit tolik pusa, že to nezvládu, kámo. Víťo, tohle stadí do háje, podívej se, jak je tam oranžová pěna, fuj. Tak to ti stačí? To už jenom takhle cítím. Až do dna. Aha, to úplně pálí i v nose tohleto. Ne, Víťo, já nejdu do toho. Až do dna to nedám. Tak do půlky aspoň. Zkusím kousíček, jo lidi, pojďme na to. Jak zrudnul. Lidi, to se nedá. Víťo, nalej mi do pán pití. Lidi, tohle ten Vítek úplně přehnal. Za tohle z toho si zaslouží nějaký další prank, takže opravdu už toho mám dost. Vyprankuju ho, já na to banalo.
To je strašně, úplně strašně pálivý. Pojďme radši na další úkol. Lidi, máme tady druhý kolo a na řadě je první hráč, což je Víťa. Víťo, jsi připravený? Jsem připravený. Tak pojď, můžeš si zatočit. Na to. Bej se o hlavu! Ne. Kámo, tak pojď, na tohle to se těším. A máme tady dokonce, myslím, že 8 vajec nebo 10, uvidíme. Pojďme na to. Lidi, já se strašně těším, až to mrsknu o tu hlavu. Hele, vůbec se ti nedivím. Takže, jsi připravený, Domčo? Jsem připravený. A ty, Víťo? Jo, jsem připravený. Dobře, tak jo, pojď na to. Ty krásu, kámo, to si děláš srandu. Wow, to úplně lítá, kámo. 2 hours later. To stačí. Ty kráso, Víťo, dobrý? Stačí? Jo. Necháme tě už? Jo. Kolik to bylo, 4? Ohoj. Dobrý? Lidi, mrkněte Víťovi na vlasy, ten má úplně vejšin, ale víš co je dobrý? Že teď vůbec nepotřebuješ lak na vlasy, stačí ti jenom vejce a oni ti budou držet celý ale den ve škole. Strašně to smrdí, lidi. No vidíš, tak to je plus, ani nepotřebuješ voňavku. Tak jo, já si myslím, že úkol máme splněný, takže pojďme na další. Tak jsem zase na řadě a jdu si roztočit. Tak pojď, to jsem dost zvědavej, co ti padne, kamaráde. Tak. Kámo, to ti doháje. Dost, já jsem se na to těšil. Ne, tohle ne, fakt kámo, tohle ne. Ne, kámo. Ne, tak. Prostě mi to padlo, padlo mi to prostě. Ne. Jo, prostě. Ne, pojď sem, kámo. Jdi do háje, pojď sem s tím. Ne, fakt, kámo. Jo, musím, ne, já jsem taky musel trpět s vejcema. Ne, kámo, ne, tak jdem aspoň teda akči, já vemu kameru a jdu to točit ze zdola, jo? No, dobře. Ach jo. Jdem na to. Kámo, ne, prosím. Mám to udělat Vítku? Jo. Hoši, jděte do háje. To si děláš srandu, kámo. Oh, shit. Tak to jděte do háje, kluci. Tak to je moc. Hoši, to si děláte srandu. Jo, tadyhle se taky upadlo, kámo. Normálně díl z toho ne, jakoby kryt, nebo co? Hustý. Kámo, jděte do háje, fakt, já jsem doma na celá radost, jo. Ach jo, doufám. Doufám, no, že to nebude už fungovat. Ach jo. Chtěl jsi, abych rozbil PS4, napsal jsi to tam, tak prostě jsem ji rozbil. Já jsem to tam nenapsal, to byl váš nápad, takže to nechte, hoši, jo. Můj nápad to fakt nebyl. Takže bude pár dílů slepíš a bude to hotový. No, to jsem zvědavý. Lidi, dneska už poslední úkol, doufám, že mi padne něco normálního, protože ta chili omáčka byla fakt úplně hnusná. A navíc jsem ještě dneska přišel o PS4, takže dvě hrozný věci v jednom videu. Pojďme na to a doufám, že už konečně zatočím něco normálního, i když na tomhle tom kole nevím, pojďme na to. Obarvit vlasy! To si děláte normálně srandu, hoši. Jo! Ne! Lidi, kvůli tomuhle jsem si na sebe vzal takovejhle igelit, aby mi to nezničilo oblečení a Domčo, asi můžeš jít na to. Na to se těším. Lidi, teďkon přijde moment překvapení, kdy uvidím, co mám na sobě. Pojďme na to. Kámo, co to je? Lidi, já mám úplně zelený vlasy. Jak v tomhle půjdu do školy, sakra? Lidi, ach jo, Domče, tohle jsme přehnali, fakt. Tohle je moc. To se mi líbilo. Ne, jaj. A ještě to úplně barví. Kámo, já už na to fakt nemám dneska. Dementní kolo, mám kvůli tomu zelený vlasy, fakt končím s tímhletím. Takže lidi, já si myslím, že jsme asi už úplně na konci, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte a klikněte na tlačítko lajku, kolik tady mají dát lidi lajků? Úplně nejvíc, dejte 20 000 lajků! Přesně tak, dejte co nejvíc umíte, klikejte na to tlačítko lajku a nezapomeňte a klikněte i na tlačítko odběru. Tak jo, já doufám, že se uvidíme příště, mějte se hezky a čau! Čau! Ještě nevíš, co si psát k Vánocům? Zkus napsat Ježíškovi o ten nejstylovější merch a možná se ti to splní. A hned potom, nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a bedle na tlačítko zvonečku, ať se uvidíme hned zítra. Měj se hezky a čau!